Vítejte u dalšího videa. Moc vám zase chci všem poděkovat za připomínky. A jsem moc ráda, že se vám moje videa líbí. Určitě v tom budu pokračovat. A než začneme, tak určitě, jak už víte, like a sdílení mě potěší. A pokud si dáte odběr, tak vám určitě neuteče žádné další video. No a jak jsem minule říkala, tak my jsme dneska v Dolní Suché, i když já si tak úplně pořád nejsem jistá, jestli to je Dolní Suchá nebo Prostřední Suchá ještě tady, ale nevadí. Každopádně tady kdysi bývalo centrum, vlastně Prostřední Suché, a tady před náma vidíme školu starou. Dnes už je tady nějaká soukromá firma, ale vypadá to, že budově to jde k duhu. Je to pěkně všechno opravené, zrekonstruované. No a teda tady tuhle tu školu postavili v roce 1926 a potom, když v roce 58 vznikla škola kapitána Jasioka, která slouží dětem dodnes, tak se pomalu začali žáci odsaď přesouvat a uvolňovalo se to tady zvláštní škole. A zvláštní škola tady byla od roku 85 do roku 97. Jinak tahle škola, když se postavila, tak byla hodně moderní. Měli tady tělocvičnu, jeviště, školní dvůr, školní hřiště. Takže si myslím, že na tu dobu opravdu hezky udělané pro děti. Dokonce nám tady stojí mobilní přívěs policie, takže je to tady pod dohledem. Tady nalevo máme, pořád ještě koukám, funkční sběrný dvůr, sběrné suroviny. A v dálce vidíme katolický kostel svatého Jana Křtitele, o tom si potom řekneme něco později, ještě k tomu určitě taky půjdeme. Takže tady máme školu. A opravdu musím teda říct, že je krásně opravená. Vitrážové okna, vypadá to pomalu taky jako nějaký kostel. No a dneska tradičně opět zase nám fouká a fouká, ale snad to nějak zvládneme i s tím větrem. Chtěla jsem vám natočit tady takové zajímavé místečko, kousek, ale bohužel jsem zjistila, že teď v zimě se tam absolutně nedostanu, ale až bude hezčí počasí, až nebude sníh a ta ledovka, protože dneska to opravdu hodně klouže, tak se tam zajdu podívat. Je to takový rybníček a v něm je soška nebo socha od neznámého autora. Je tam chlapec, který hraje na harmoniku a je to takové tajemné místo, takže bych byla ráda, kdybych si to tam mohla nafotit a kdybych to pro vás mohla natočit, protože určitě, i když hodně lidí o tom místě ví, tak si myslím, že taky naopak hodně lidí, co se tady přistěhovalo čerstvě do Havířova nebo do Prostřední Suché, tak o tom místě určitě nemá ani tušení. Já jsem ho teda vyfotila, ale bohužel jenom ze zadu, opravdu jsem se tam nikde nedostala blíž, ještě to teda zkusím, než odsud odejdu, ale pochybuju o tom. Jinak v téhle budově mám dojem, nevím, jestli přesně ta šedá nebo ta zelená, tak tady býval obchůdek a pamětníci by určitě řekli víc, bohužel moje babička už nežije, ta by mi k tomu řekla úplně nejvíc určitě. Ale býval tady zubař, nevím, jestli dokonce i nějaké zdravotní středisko tady nebylo. Že tu býval textil, potom později potraviny. Docela provoz tady máme. Já teď tady vidím, co to tady je, autokolor, takže asi nějaké barvičky na auta nejspíš. Ale teda klouže to řádně dneska, takže doufám, že tady neuvidíte nějaký můj pád v přímém přenosu. Tak, tady máme hezký výhled na kostel, k němu patří samozřejmě i hřbitov a tady za tím chroštím jsou zahrádky. Už roky tam mají takovou pěknou zahrádkářskou kolonii. Tak, ještě jednou pohled z dálky na školu. Tím, že tam potom byl dokonce i nějaký snad
junák nebo scout v té škole. Tady je takový hezký park. Vždycky jsme tady chodívali na kaštany. Nevím, jestli tady ještě vůbec jsou teď, ale ono to teď v zimě všechno vypadá tak škaredě, no. Takže pokud budete chtít, dávejte lajky a já tady zase znova zajdu, až to bude všechno zelené a hezké, protože je tady fakt moc hezky. Chtěla jsem říct, že klid, ale jak vidím všechny ty auta, co pořád jezdí kolem, tak tady asi klid moc není, no. Nejspíš je to tady docela zkratka. Doufám ale, že mě nikdo nestraví. My už se blížíme ke staré poště, která tady vznikla v roce 1920. Poštovní úřad tady byl. A za ním se schovává stará radnice, kde měla moje babička, myslím, ještě svatbu dokonce. Tady vidíme ten park. A tady býval památník. Tuším, že nějaký památník obětem nacismu nebo prostě lidem, kteří zemřeli v koncentráku. Bylo to takové smutné, bylo tam strašně moc men na tom, ale památník vidím, že je někde asi přestěhovaný, teda doufám, že přestěhovaný, protože ho tady vůbec nevidím. Takže pokud víte, kam zmizel památník, tak určitě budu ráda, když mi zase napíšete. Všechny vaše tipy jsou moc fajn a hodně věcí se mi nedaří dohledat na internetu ohledně tady té historie. Takže tady stará pošta, teď už teda taky zrekonstruovaná, jednu dobu tady byl hotel SUP, teď tady vidím nějaké Vultur Company, ale taky tam je SUP, takže nevím, co to znamená. A tady potom máme cestu ke kostelu a ke hřbitovu. Ale my teď půjdeme se podívat na tu starou radnici. A chci se teda omluvit za ten roztřesený obraz, ale bohužel tahle moje kamera nemá nic proti tomu. Ale slibuju, že jakmile budu mít peníze na to, tak si pořídím, prý nějaké udělátko na to existuje, tak to potom snad nějak pořeším. Takže tady máme starou radnici. A vím, že tady je to střeženo, ale nevidím, co tady vlastně je. Asi nějaká soukromá firma taky. Příznačně se nám tam čas na hodinách zastavil na za 5 minut 12. To je pěkné. Tady máme taky památník teda nějaký. Myslím, že to je nějakým neznámým vojákům nebo nějakým padlým rudoarmějcům. Ano. Tady trošku božím do směru teď. Tady. Padlým rudoarmějcům. No. Tak. A teda, radnice tady zahájila provoz v roce 1927 a měla české i polské vedení v té době. A v roce 1938 zabrala polská armáda obecní i poštovní úřad, protože po podepsání Mnichovské dohody si Poláci narokovali území Těšinského Slezska. Takže zrušili i české školy a zavedli polskou měnu tady. No a taková perlička, například za pouhý pozdrav nazdar, jste mohli dostat pokutu 5 zlotých a k tomu ještě facku od vojáka. Takže si myslím, že to bývalo asi hodně drsné. No a tak já trošičku tady přejdu a podíváme se trošku do toho parku, když už jsme tady. Můžeme
stál ten památník. Myslím teda, že to bylo tady. Nebo že by kousek nalevo tady. Opravdu už nevím. Nebyla jsem tady dlouho. To místo má takovou zvláštní atmosféru, nebo aspoň pro mě vždycky mělo. Já zkusím projít tady, jestli tam náhodou neuvidíme na ten rybníček odsud. Vždycky, když tady chodím, tak právě mám v hlavě takový ten obraz těch mých předků a takové ty útržky toho, co mi babička vykládávala vždycky, jak se kdysi žilo. Teď si říkám, škoda, že jsem si to někde nezapsala nebo taky nenahrála nějak. O, tady je ostnatý drát. No, jsou to tady takové končiny, kde asi člověk moc nechce nezvanou návštěvu. A jo, dostaneme se tady. Tak to je fajn, tak snad tam trošku chlapečka zahlédnete v tom chrušti. Ale je tady teda řádný led. I na rybníčku, i na cestičce. Takže tam v dálce je chlapec s harmonikou. Já mám vám to jak přiblížit, bohužel. Ale já se tady určitě vrátím, až bude lepší počasí. A zkusím ho natočit víc zblízka. No, vidíte, že tady už asi málo kdo bydlí, tam se kouří z komína, tak tam asi někdo žije, jinak jsou tady takové podivné chatky. Možná spíš asi jenom chovají nějaké zvířátka tady lidi, nevím. A tady ten dům taky stojí už dávno, ten rodinný dům, to si pamatuju jako malá, že jsme tu chodili, tak tady stával už. Já zkusím teda tady se dostat zase na cestu. Pro změnu máme blátíčko. Nevím, jestli tam vyšplhám. Nevím, jestli na to stoupat, nebo jestli překročit radši. Tak. Ale jo. Zvládli jsme to. Všem tady nevím, jestli to zvládneme. Si uvažuju, že se tam zkusím někde prodrat. Takže tady to vypadá poměrně zrádně. Držte mi palce, jo. Jo. Ale viděla jsem to už nehezky teda. Já tady rodinný dům. A vypadá to, že tady taky někdo bydlí. Mají tady nové okna. A tady před náma je Národní dům bývalý, dělnický dům. Vůbec se mi nepodařilo moc dohledat k němu žádné info. Je to zvláštní, ale nejspíš, co jsem tak zjistila, tak tady bývala hospoda, nějaký gasthaus. A potom se k tomu přistavil ten Národní dům, kde asi nejspíš měl i sídlo místní Sokol.
A tady máme růžový domeček, který tou barvou předznačuje asi svůj účel trošku, ale opravdu nevím. Plakát taky, no tak asi tady bude nějaký veřejný dům. No a měl teda být postaven ten národní dům v roce 1923, ale našla jsem víc těch pramenů a každý říká trošku jináčí rok, takže si nejsem jistá. 1918 někdo říká, tak kdybyste věděli, tak budu taky ráda určitě za info. Takže tady jsme prošli kousek bývalého centra v Horní Suché a pokud se vám video bude líbit, budu ráda, když necháte like, když dáte odběr, když budete sdílet a příště budeme zase pokračovat a půjdeme směrem ke kostelu svatého Jana Křtitele a na hřbitov a pořádně si to tam prohlídneme, protože to místo má taky takovou svoji zajímavou tajemnou atmosféru, tedy aspoň pro mě. Takže se mějte moc hezky a budu se těšit zase příště. Nashledanou.